Lidi, já jsem Jara, já jsem měl další videa a dneska společně s Goodlikem. Hola, já jsem Goodlike. Dobře. Zahrajeme společně Fortnite. Fortnite! Dobře, tak jo. A zahrajeme si Duo asi, nebo Playground, co si zahrajeme? Duo. Jo, máme Playground, to je dobrý, dáme Playground. Dobře, jenom Playground. Já jenom, že jsi říkal, že až to mám zapnout, až řekneš ahoj lidi, ne? No. Tak já jsem to zapnul asi 10 vteřin předtím. A snažil jsem si ti to říct, ale ty si neposlouchal. OK, takže vydáme jenom tomu. Přinárava se mi to, jo? Ujistím se, OK? Dobře. Jo, zastavit nahrávání, to nech. Já to jsem taky nechtěl, tak ne. Jaro, ty nahráváš hru, nebo nahráváš celou obrazovku? Já nahrávám hru. Já nahrávám i celou obrazovku, i plochu, i tak. Tak dáme závody tiltery, nebo co? Ne, dáme to, dáme fajtí. Ok, tak budeme lidi fajtí. Fajtí jsou jak to udělám? Budem fajtit hned od začátku. Budem fajtit od začátku, asi bych fajtil. OK, takže já si to tady přebírám na... Takže... Já tady nepádu, to tady nikdo tady nevidí. Mimochodem, lidi, kdybyste se ptali, proč jsem teďko natáčel na počítači moc, tak je to kvůli tomu, že jsem... Dostal nový počítač? Jo, já už nemá starou plačku, má jenom novou plačku. Kde seš? Ty jsi někam šel, jsem tě chtěl zabít, ale jsi někam odešel. Já nevím, kde jsem. Věky nevím, ty jsi asi skočil dolů, co? Ne. Já slyším, ale nevím, kde seš. Já taky, já neslyším zvuky, kvůli tomu, že to vám přeskává. Hej, kam jsi šel? Ty jsi byl na střeše, ty jsi někam šel, že jo? Já jsem byl na té střeše právě, že jo? Ty tam ty nejseš. Hej, tak možná jde okolo tady. A proč nezapneš zvuky za hry? No mám naplno úplně, jenže ty to, jak když si toho Skypeu, tak neslyším zvuky nikdy. Já normálně slyším. Dáme rozhodit. Nechom si jenom, kde ty jsi. Když jsem tě viděl na Honzovo klasice. A tam si od někdy slyšel. Ty jsi Tamagoči. Já jsem Tamagoči. To už bude cringe video. Hej, jsi slyšel kroky, ty veš ne tady. Jsi v té nové budově? Tam jsem byl. Ok, dobrý. Takže kdy jsi stal, tak já tam nejsem, jo? Jo, jasně. Já mám dva jugy. Dobře. To tady nebylo. Vidíte, kdybyste mě rovit co napověděl, tak to je bylo cringe. Já tě nemůžu najít prostě. Doufám, že vůbec netušíš, protože celkem dratuje. Tak. Krásně. Bum. Mám to tak. Ať už hodně ti stytí do hlada. Tady mám celkem cool zbraně. Možná mám nápad, kde jsi mohl bejt. Padej!
tak nic. Je. Před vending mašinou mine. Ok, já jsem naště na střeši, tak to asi nebude tvoj, doufám. Ne. Je přesně před tou legendární vending mašinou v tom sklopě. A ta vending mašina je fakt OP. Už tak necháváme si věci, nebo si normálně můžeme dát? OK. Jakože by se ti tady nakoupil Heavinu a Jaga a ty bys si to vzal. Jo. Přesně tak, to by bylo fér, že jo. Mně chybí náboje, mně chybí náboje, nevíš, kde jaký jsou? Já nevím. Do čeho náboje? Snipa, Heavina a jo. SMGčko. Jo, už je mám. Už se kopru toho dítka. Ty mě nezabij, prosím. Já nesmí se jít s tou tédu, nebo chodí. Víš, tak už se hraje nebo ještě ne? Ještě na chvilku. Tak, prosím, mám to. Já nechci, nechci. No tady jsme si to nevím střílel, taky vyhazuju. Kdyby se jako ptal. A smí se používat exploziva? No já bych je nepoužíval, ale zajímá to mě. Tak já se teď koupil legendární raketomet. Za co? Za cíle. Aha. Už můžu. OK. Tě nevidím, to je problém. Máš výhodu, že ty slyší zvuky. Co bylo? Tak vystřel po mě, to aspoň tuchu, kde jsteš. Ach, já vůbec netuším. Ach, jo, tak to vůbec nechci. Ty co jsi udělal? What the fuck? To je zase problém, že já neslyším ty zvuky. Teď mám 88.
Jak můžeš mít 88? Já jsem pil slurpa, já jsem si vypil slurpa, když jsem spadnul dolů, takže mě to automaticky healovalo. Já to musím zkoušet. Já musím. Já to prostě musím zkoušet. Já to prostě musím zkoušet, lidi. On ještě mě nezabí. Ach jo. Tak to je... Nevím, co děláš, já se podívám na video pak. Už se hraje? A ještě ne. A ještě si chci ještě na jednu věc podívat a už půjdu. Mám otázku, ty máš shieldy nebo máš normálně? Shieldy. Okej. Chtěl jsem děkčekče. Ty jsi mě viděl teď? Ne, jen tak ze strany střílám. Protože to vystřelilo vedle mě. To fakt? Kámo, jsem měl úplně štěstí, že to netrefilo. Medkit! Z toho musím zbavit. V té vending machine je medkit, medkit a medkit. 3 medkity jsou v jedné vending machine. Až to musím zbavit. Tak já půjdu na open roof, protože to je prostě... Kde seš ty, mimochodem, já teďka jsem řekl, jedu na open roof, kde seš ty? Jaro, kde jsi? Já jsem blbec. Já jsem vystřelil raketu, takže zničím tu cestu za sebou a ubral jsem se, takže já jsem teďka bez shieldu a mám 79 HP. A kde seš teda? Super. Teďko jsem v Tilty Towers. Ach, ne, teďko jsem... Já jsem si koupit tu snipu a raketomet dolů. Tak můžeme už. Ještě ne, jestli si jak můžeme Matro Shadow. Já už tě vidím. No dáme seš nahoře. Tak já jsem bez shieldu a bez almamy. Udělíš Matro Shadow. Tak už můžem? Ne. Ježiši. Půjdem takhle. Já to takhle. Ty již zase víš, proboha. No úplně na stejný úrovni jsme tak byli. Tak seš ty víš. No právě, to je základ. Můžem? Může. Můžu! Čekej, chvilku, čekej, já si musím změnit českou klávesnici. Českou? Ne, anglickou.
jo. Kolik a máš vůbec shieldy? Ne, mám stovku, prostě já pek na hlavně. Že mi 82 dát, ne? Aha. Ach jo. Jasně, to se ještě víš, ty. Jasně, stav se ještě víc. Já, dobrý? Už můžu. Jo? Jak to? A jak to, že to jen přes 40 metrů probola? To mě taky zajímalo, ale dobrý. 40 metrů, ty vole. Jak to, že to je 40 metrů? Kdybych já ti snajmil, jak je to 19, ty vole. Kdybych já ti snajmil. Já pěš, já jsem prostě takový ten dobrý. Tak nebaví. To funguje takhle. Taky to dám. Jsou moje kouzelné schody. Můžem nebo ne? Jo. To tě nesnáší. Jsem blbec. Tam píš za píkle. Já jsem ho zazdí. Ty vole. Ty máš hacky. Nemám. Ty jsem z toho zazdí. Viděl jsem, že jsem z toho zazdí. Já jsem ti viděl hlavu. Jsem byl zazdí. Podívej se potom na video. No jasně, protože že zase víš, že jo. Jo, to mě nevšlo. Já se tady jenom stříčka, aby na mě nepršelo. Můžem? Tak už jo. A to nechápu, já už to naprosto nechci, je to vám nebaví. Zase polovina věcí tohle, ty vole. Tak nebaví. Sorry. Kamo, ale dneska mi musíš pochválit, normálně jsem noob. Hacker. Ne. Jo. Nějaký nemám. Vždy mám zase materiály! Už se může, nebo ne? Počkej. No, zase jenom náboje. Do prčic! Jenom Playground fakt nebaví, ty. Kde mám náboje? Dole leží rakety a malý náboje, mini. Kde? Dole, u té popelnice, za rohem.
Chci já to dít znovu, já to nechci vydat. Já tu to vydám. Tak já ti nahlásím, tak já nechci, aby to vydal. Do prčic. My spolu ti nedá udělat video. No, tak mě, a tak to. Čím bych si to potom natáčel? Ještě jedno. Kde mám tam ty náboje? Viděl jsem je, koukej, kde tak seš? Pok dlouho potíš se, jak jsi stavil, no tamhle seš, koukej. Tak tamhle. Teďko jdi po těch skorech z toho. Dole, jak jsou tak pod tebou, jakoby, jak byly. Tam zase 14 HP, pane bože. Na 148 z mýho pohledu, tamhle dole, koukej. To nevidím, 140. Podívej se na mě, podívej se na mě. Tady? Dole, úplně dole. Je to z mý strany, to já vidím. Prostě z mý strany je tady. No jasně, ty. Mě to tak nebaví. Já nechci playground hrát. Vyzerám ještě jedny duha a půjdem nebo jak? Co? Kde tadyhle leželi? A 24 šelsů a 7 raket. Ok lidi, takže to by bylo pro toto videjko všechno. Pokud se vám videjko líbilo. Ne, já už je mám, tak už ještě nemám. Co bude natáčet? Jo. A tentokrát si nějaký místo, kde mi věce vůpal ty vole přes celý touty tam. Ok, tak jo lidi, ještě nebude konec, počkáme si. Beru to zpátky, ještě se bude natáčet. Já ok, daleko lepší. Tak jo, tam řekne, až budeš moct. Daleko lepší než Fortnite. Což je daleko lepší? Royalka, protože tam je to o skill, tady je to úplně o náhodě. Mám ani skoro materiál, protože já se stavím do oblak. Můžem? No. A to já jsem třeba viděl, že ti to trafilo. Seděl si vystřel na ty schody! No stoup!
Yes, konečně! A zrovna jsi v natáčení, tak to bude krčit. Já ještě natáčím, buď v klidu. Tak, aspoň stejně úplně zaznamenám, nej. Zapíši to... Já to trefnul, hlavně. Zapíši to do historie, Pavel dal kill. Víte, už vím, proč tolik lidí nesnáší Fortnite, protože je to totální kravina. Já si skočím pro nějaký náboje a jsem tady, protože já nemám náboje do snipy. No, protože ti spadly dolů. Jo? No. Nespadl, já jsem měl 3 ještě, než jsi mě zabil. Já jsem měl asi 20, akorát mi ještě potom popadali. Ok, lidi, já bych to asi už ukončil. Co myslíš, Pavle? Ještě ne? Ne, teď se mi začalo dařit. Dal si jeden kill. No a začalo se dařit. Ok, tak jo. Dejte mi sub, protože díky mně bude další video, že jo. A dejte mi like taky, že jo. Vůbec tady žádný ammo boxy. To chceš také, já ti do snipy dám, já mám 93. Ok, tak já si tady vystavím a jsem z tebe. Mlám se. Jaro, tady je náš. Tady ti já hodím nějakou povahu. Ne, ne. Jo, všechny. Ach jo. Kdo jsi teda dal? Jo. Jež tady totiž krkou no base-ku, že tam, tam se prostě vždycky spadne. Čau. No scope gang, no scope gang. Dáš mi ten náboj nějaký? Hodil jsem je tam. A kam? Na jakou podlahu. No to mi teda hodně pomohl. Co? Já tady mám podla hodně. Leží tam. Jak je to? Ono se to boží. Když neřekne podlahu, tak jako... Tam! Pod tímhle s těma schodama, jak jsem je teďka střelil. Tak jo, tady už bys je měl vidět. Teď tam posílám raketu tam, kde jsou. Tady? Jo, no. Tady byli. Takže jsem trochu slepej, dobře, už dávám. No scope gang! Můžem? Play no scope with me. Nechápu, jak to. A jak je to třeba 63 metrů? To je no, nevím. Ok, tak. Chytej basket. Můžu. Nechápu, jak to je tohle, co ti problém netrápilo. Těsta stojí. Má dveře jsou takhle. Jako?
Ach, já to nechápu. Ty mě snajpneš a já to trefím na těch dveří. A přitom mířím na tebe a ty na mě taky. Já to nechápu. Ono to by koukala jenom noha, jsem viděl asi čtvrtku tvý nohy. A spadly ti věci také dolů, tamhle. Nepotřebuji, důležitý je, že mám sniku. Okej. Okay. Tak říkáš, budeš moc. Můžu. Čau. Tak, to nechtěl. Dobrý, jeď se mne, jak jsem přežil, ale dejme to. Dobře, ty. Já si tam mezi skočím pro ty věci dolů, protože už mi dochází materiál. Skočíš, ty skočí z mostu. Tak parádě. To už je trochu další videjko, no. Já jsem udělal 50 minutový, jak jsem ničil to tady, že v klidu. A vydávalo se to jak dlouho? No, ty natáčíš bandykamem, ne? Jo. No, tak to já jsem to natáčel 40 minutový video, vydávalo se celý den, od rána až do večera. Dobře, bude konec, až ten to dá kill, tak prostě je dobrý. To je dobrý mít skill. Ne, kdo dá poslední kill, tak já musím. Ne, rozhodnem to tak, že kdo dá poslední kill, tak vyhrál. Beru. To je dobrý, takže ty od těch 8 kilů a já 2, to je úplně zbytečný. Let's go. Jsem se tady nahoře. No já nemám. Nechápu, to, já už jsem viděl asi 15 krát, kolik to video má minut, 37, nevím, mělo. 32 má. Jak může mít 32? Nevím. Když to, když si začala táče v lobíčku a zóna jede od, a je tam... A začíná se v 55, jakože, hra. A když, no, 55. A když ti jedno. A. Poslední boj a jdem, jo? Okay, já tady chci vydávat 400 let, prosím tě. Ne, budeš to vydat jenom 3 miliony let. Protože si zakystánu OBSku, jo? Protože je to daleko kvalitnější. Mně se OBSku seká, nevím proč. Ty už jsi ve věži nebo ne? Co? Ty už jsi ve věži nebo ne? Ještě ne. Okej. Okay. Už jo. Tak můžem? Můžem? Čekaj, se rodí můj tomu. Že lidi, že to teda bude poslední battle a asi půjdem. A rozhodne se. Jej! Okej. Okay. Já jsem vyhrál. Jak vyhrál, když jsi říkal, že poslední battle? Poslední kill jsem dal já, tvůj druhý mimo hru v podstatě. Nyní. Ok, lidi, tak já se s vámi loučím. Uvidíme se u dalšího videjka. A zatím... Tak já tady 360, teď se nepnu já.